Vážení diváci, vítám vás u sledování dalšího dílu Klimkovického magazínu. Klimkovice mají za sebou reálnou zkoušku funkčnosti kruhového objezdu v souvislosti s uzavírkou tunelu na dálnici D1. V polovině prázdnin se na městském úřadě otevíraly tajemné schránky nalezené v kopuli při rekonstrukci Klimkovického kostela a společně se ohlédneme za stavbou kruhového objezdu. Přinášíme vám doplněnou reportáž. Rekonstrukce tunelu přinesla to, že ten tunel se musí přepojit, takzvaně vypojit stará technologie a zapojit do toho systému ta nová, která se tam vybudovala. A přineslo to, že se ten tunel musí z obou směry zavřít. No a to znamenalo 50 tisíc aut v Klimkovicích během jednoho dne. Fronty byly několika kilometrové, čekačka 3/4 hodinová, ale to se týkalo těch lidí na té dálnici, to se netýkalo nás a našich občanů, takže my jsme primárně bojovali za naše město, takže na výzvu vypnutí světelných semaforů na přechod pro chodce jsme zareagovali jednoznačně odmítavě. My jsme prostě tohleto striktně odmítli, že ty přechody jsou pro nás, že nás lidi ve frontách, sice nemám to líto, že tam stojí, ale je nám to jedno. No a křižovatka jednoznačně ukázala, že kdokoliv, kdo byl zvyklý na tu hruzu předtím, a přijel dnes na tu křižovatku, tak poznal, že to je velký přínos. To znamená, že tehda odbočit nešlo vůbec a teď to chvilku trvalo a nakonec se odbočit povedlo. To znamená, že v těch největších špičkách ty auta stály na té ulici Lidické někdy v 10, možná v 15 kusech, ale v době, kdy nebyla ta úplná špička, to znamená těch 4-5 hodin odpoledne, nebo ráno v těch 8, v 10, ale třeba večer, tak to bylo docela průjezdné, takže si myslím, že to se jednoznačně ukázalo, že to byl dobrý tah a že to bude do budoucna velký příslib, tak kruhač. My jsme dneska byli s panem Kopeckým na ŘSD, přímo na Slovenské, kde jsme teda vyhodnocovali v doprovodě policie a pana Novobilského, což je jakýsi správce toho tunelu tam. My jsme tam vyhodnocovali celou tu situaci, pojmenovali jsme si ty data, co bychom mohli do budoucna změnit. Takže naším dalším úkolem bude jednání na dopravní policii, kdy potřebujeme zvýšit tu součinnost těch dopraváků, protože ať se to nezdá, tak dálniční policie funguje pouze na dálnici a v Klimkovicích fungovat nebude, i když ten provoz nám převedli. Jo, takže já myslím, že jo, že se to zase o něco zlepší, ale moc ne, prostě je to negativum. Jednou to zase zavřou, to znamená 8. září to zavřou na ten víkend a zase to bude hruza. Takže buď naplánovat výlet s rodinou a jet na výlet pryč, a nebo se předzásobit a vydržet to doma. Já bych jiný recept nevidím. Každá taková událost, která se dotýká farního kostela a především Makovice ve věžích farního kostela, přináší vždycky nějaké napětí, co vlastně ti naši předkové zanechali jako v té věži vzkaz těm budoucím generacím. Nejinak tomu je i u nás, protože my jsme tady u nás, co si já vzpomínám, tak takovou událost neměli už hodně dlouho. Na malém kostelíku se to měnilo někdy na konci 90. let, tam byla ale tak v Makovice menší a nebyly tam ty dokumenty tak významné. Když to tady ve farním kostele svaté Kateřiny se očekávalo, že bude to překvapení daleko významnější z hlediska historického i z hlediska dokumentačního. A mě osobně překvapilo, že je to sice dokument historicky cenný, ale není až tak starý, protože letopočet 1968 se ještě řadí takové té nedávné historii, ale nicméně je to vzkaz pro budoucí generace z roku 1968, to znamená z roku, kdy se ve společnosti udaly velké společenské změny, tak je významný. Mě překvapilo to, že je to záležitost farnosti, že v té době nezasahoval městský úřad, tehdy Národní výbor, přičemž sjednocení farnosti a obce v oblasti Makovice na kostelní věži je vždycky fenomenální.
Tak otevřeli jsme schránky, které byly nalezeny při výměně střechy kostela. Schránky byly čtyři, tři obsahovaly spíš takové osobní vzkazy zřejmě klempířů a dělníků, kteří tesařů, kteří pracovali na opravě střechy v letech někdy 67-68 minulého století, a tam se nalezly opravdu spíš takové jako osobní vzkazy. Našel se tam metr a naš skládací dřevěný už dost rozpadlý. A našla se tam krabička od cigaret a v ní byl osobní takový dopis, vzpomínka na rok 68 od jednoho toho dělníka. Jsou to jistě osobní věci, které doplňují historii, a je to i vzpomínka na ty, kteří kostel kdysi opravovali, protože už zřejmě mezi námi všichni nejsou. V té době tady byli opravdu významní řemeslníci, kteří navíc měli ještě dost blízký vztah ke kostelu. Je to především pan Kozelský z Hilova, který dělal veškeré tesařské práce nejenom tady pro farnost, ale i pro řadu občanů v městě. Byli to i klempíři, i když tam jsou klempíři z Hlučínska, ale my jsme tady měli vynikající klempíře naše, kteří chodili dělat klempířinu na kostely v okolí. Očekávalo se, že budou i tady, ale tady byli nějací klempíři jiní. Nicméně práci odvedli v bravurně, protože se dokumenty zachovaly nepoškozené. A potom také v takové hlavní schránce jsme nalezli listinu právě z roku 68, která obsahuje popis prací, obsahuje vzpomínku na to, kdo dělal, a také hovoří o Pražském jaru, o takovém uvolnění politickém, které v té době nastalo. My samozřejmě se k těm vzpomínkám nebo osobním vzpomínkám chceme připojit tím, že bude vytvořena schránka, která bude znovu uložena do věže kostela. Bude obsahovat nejenom kopie těch nalezených věcí, ale bude obsahovat také čerstvé, bych řekl, informace z dnešní doby. Samozřejmě, kolik to stálo a kdy se to dělalo a proč se to dělalo, a takže musíme zanechat našim potomkům také nějaké informace a vzpomínky. Já myslím, že doba bouřlivá není, a že si myslím, že je důležité si uvědomit, že svoboda je darem Božím a že žijeme ve svobodném státě a demokratickém, a to je, myslím, důležité pro každého občana. Ze srdce jim děkuji všem těm občanům, kteří to obcházeli, že to vydrželi na těch objízdných trasách, nejen na Polní, ale i na Vřesnické, na Obramické, na Havličkové, na Lagnovské. Celé město bylo přetíženo, chodci to zvládli. Schody jsme vybudovali pro ně a věřím, že sloužili. Všechno se to vzájemnou toleranci dalo snést. Samozřejmě vždycky se nejde někdo, kdo bude do všeho šťourát, ale takový už jsou hodně lidé, to už my nevyřešíme, my se snažíme, a ten, kdo uzná a poděkuje za to, že to je, že ta bezpečnost se zvýšila, tak k těm mluvím, těm všem děkuju, a ti, kteří jsou věčně nespokojeni, tak zkuste se na to podívat z druhé stránky a říct si, že je opravdu lepší něco dělat, než nic nedělat. Domnívám se, že je usnesení zastupitelstva, že bude rok zkušebního provozu, kdy nám ukáže, který první řidič projede rovně a co všechno dovnitř můžeme umístit, tak aby jsme neohrozili zdraví těch lidí a abychom neohrozili to, co tam dáme za nějaké peníze. Věříme, že najdeme nějakou společnou řeč, nějaké nabídky budou stát nějakých studentů, co jsem pochopil. Začnu se o to zajímat na podzim ve velké míře, až se mi povede ještě jednu velkou zakázku 28. října zrealizovat. Věřím, že to dokážu, že se to povede, když ne, tak se omlouvám. 7 let se o tom mluví, já do toho hrabu 3 měsíce a bojuju za to jako lev.
Takže je to ten chodník na Polánku, takže teď mě momentálně ten střed kruháče zajímá spíše okrajově, protože to není v souvislosti s provozem té stavby tak až důležité. Je to estetično města, které má svůj čas v příštím roce. Chodník 28. října je v schválení územního rozhodnutí. Každým dnem nám přijde z Bilovce schválené územní rozhodnutí. Je to ten první velký krok pro to něco dokázat. Chyběly tam souhlasy občanů, které se povedly vyřídit, chybělo tam stanovisko vodáren, které se povedlo vyřídit. To jsme všechno zvládli během pár týdnů. No a teď úřednicky čekáme na územní rozhodnutí, které nějakou dobu trvá, tak věřím, že nám ho brzo dají. No a teď bude záležet na stavebním povolení, projektové dokumentaci, která nás limituje 15. říjnem, kdyby nám na to měl dát fond nějaké dotace. Pokud to do 15. října nestihneme, jakožto, že to je velice šibeniční termín, takřka nemožný. Ale dokud prostě není 15. října, tak já ten boj nevzdám, tak věřím, že to zvládneme a že to dokážeme. O stavbu kruhového objezdu se postarala firma Jankostav, která jej zvládla dokončit podstatně dříve, než bylo plánováno. Pan Janko je místní rodák, takže se chtěl vytáhnout jako před městem a byla docela dobrá příprava. Jako my jsme tu stavbu nepustili dříve, než bylo vlastně všechno jasné. Tam několik týdnů se řešily se kostky směrem na Vílovec, které v projektu vlastně nebyly, takže tam se řešilo, jak se udělá ta vrstva nad těma kostkama. Dneska tam se použili jako speciální armatury, takže máme jistotu, že i ta strana na Vílovec prostě vydrží těch desítky let, tak jak se plánovalo. Každý kruháč, který přijde z města, tak je podpořený, pokud má razítko od policajtů, vždycky peníze v rozpočtu se najdou, to je tradice, kterou držím. A protože je to fakt jako jeden z nejelegantnějších a nejefektivnějších způsobů, jak zvýšit bezpečnost a plynulost dopravy. Je to další prvek, který vlastně znepříjemní těm transitním řidičům průjezd přes město. To je cíl, prostě znechutit to těm transitním řidičům tak, aby obětovali těch 1500 a jezdili přes dálnici. Takže ještě přibude určitě ostrůvek směrem od Bílovce, tak aby tam prostě kdo dopadne více než 70, aby se prostě rozbil. A pevně doufám, že přibude ještě kruháč směrem od Bílovce a myslím si, že přibude ještě přechod vlastně u Rybníka směrem na Ostravu. Takže opravdu bude to tak rozparcelované, že to auto fyzicky nebude moci rozjet více než 50 a to je naším cílem. Kruhový objezd byl spolufinancován Moravskoslezským krajem. Samozřejmě jsme rádi, že se podařilo to, co se teda připravovalo stavbu zrealizovat. Celkové náklady stavby se pohybují 7,2 milionů korun. Z toho Moravskoslezský kraj v součinnosti se správou silnic Moravskoslezského kraje vynaložil 5,7 milionů korun a město Klimkovice 1,5 milionu korun. Bylo to jedno z nehodových míst. Křižovatka byla v horizontu. Vybudováním této okružní křižovatky by mělo přispět k větší bezpečnosti nejenom silničního provozu, ale i chodců. Máme a realizujeme v rámci Moravskoslezského kraje více těch okružních křižovatek. V letošním roce to bude křižovatka, která je v Krmelíně a samozřejmě děláme nejenom okružní křižovatky, ale i ve spolupráci s obcí Kuchelná úpravy křižovatek, kde je to k zvýšení a k zlepšení nájezdnosti do té křižovatky. Takže nejenom kruhové objezdy, ale i zlepšení nájezdu do křižovatky vylepší bezpečnost. A to je z dnešního programu vše, milí diváci. Přeji vám krásný zbytek letních prázdnin. Naschledanou.